Zdravím příznivce železnice i všechny ostatní. Mé jméno je Pospa a já vás vítám už u 5. videa o rekonstrukci tratě 290. Je jaro roku 2021 a hlavní práce probíhají v úseku mezi Šternberkem a Uničovem, kam se dostaneme za chvíli. Z Olomouce do Šternberka už ale více než 3 měsíce opět jezdí vlaky, i když zatím stále v nezávislé trakci. Trakční vedení je stále jen v některých úsecích, mezi Bohuňovicemi a Šternberkem zatím není v provozu zabezpečovací zařízení a i stanice ve Šternberku funguje v provizorním režimu s ručním ovládáním výhybek. Ve Šternberku se ještě nějakou dobu zdržíme. Kromě kolejiště a nádražní budovy se zde můžeme těšit také na nový přednádražní prostor se spoustou zeleně i dostatkem parkovacích míst. Co se kolejiště týče, hotovy jsou staniční koleje i Bohuňovické zhlaví, směrem na újezd se ale na zhlaví stále pracuje, ve Šternberku tedy není momentálně možno objíždět. Teď už ale k tomu nejzajímavějšímu, čeho jste si určitě všimli už v názvu videa. Poprvé v rámci této série se podíváme do újezdu u Uničova, na kterém je asi nejlépe vidět, jak momentálně vypadá úsek Šternberk-Uničov. Ještě nedávno to v újezdu vypadalo asi takto. Zkrátka malá stanička se dvěma dopravními a jednou manipulační kolejí. Jak to zde bude vypadat po rekonstrukci, se budeme muset nechat překvapit. Jinde než zde není nic zajímavého k vidění. V celém úseku je už snesena traťová kolej a pracuje se zatím především na železničním spodku. Pro dnešek to bude vše a já se na vás budu těšit zase příště.